vznikají originální domovní znamení. Top automechanik je z Bohumína a gymnázium patřilo Čtyřboji. Naznačili jsme, o čem budou druhé březnové zprávy z Bohumína. Teď dodáme podrobnosti. Díky za to, že nás sledujete. Domovní znamení, tedy symboly na fasádách, byla kdysi něco jako dnešní čísla popisná. Ve starém Bohumíně se teď chystají na velký návrat. První vlaštovkou byl symbol pro městský dům u Rytíře. Co nevidět, se přidají další. Vznikají v místním ateliéru Bart. Nápaditá znamení ozdobí fasády hned dvou domů historického jádra. Takto vypadal Bohumínský zámek, sídlo majitelů místního panství a dominanta náměstí v dnešním starém Bohumíně. Schátral a počátkem 90. let ho nahradila novostavba. Historii místa připomene domovní znamení. Výtvarnice Ljubice Jaroňová ho právě vytahuje z keramické pece. Použili jsme nám důvěrný materiál keramickou hlínu, konkrétně šamotovou keramickou hlínu, která je určena na větší objekty. Dá se použít na objekty, které budou přímo venku, to znamená, že v exteriérech, a bude nalepený na fasádu budovy. Po prvním vypálení výtvarnice přistoupila k barevné korekci. Chce zachovat přírodní tóny a proto použila jen jemná kysličníková barvítka. Motiv znamení vznikal s pomocí historiků a starobohumíňáků. Mimo jiné obsahuje odkazy na minulé majitele domu. Vlevo nahoře je znak poštovní trumpety, protože kdysi na začátku, v dávné minulosti, na místě dnešní sedmičky stála poštovna. Znak číslo 2 je segment z ebovního znamení rodu Gusnerů. Znak číslo 3 je segment z domovního znamení rodiny Roudnických a znamení číslo 4, to čtvrté, je znak starého Bohumína. S nápadem vytvořit domovní znamení a připomenout historii přišel sám vlastník, tedy město. Vytipoval hned dva domy. Kromě toho, kde stával kdysi zámek, jde o dům naproti přes náměstí. Také v tomto případě se autoři drželi příběhu stavení. Menší domovní znamení bude na domu číslo 45, což je také na náměstí ve starém Bohumíně. Tento dům má svoji historii, byl v minulosti lékárna, proto i na domovním znamení je část reliefu, který je uvnitř budovy, segment z tohoto reliefu, a je tam použitý hackalichem. Větší domovní znamení pro dům číslo 7 měří skoro půl metru. To druhé je asi třetinové podle požadavku památkářů. Mezi prvními, kteří je mohli vidět na vlastní oči, jsou členové ateliéru Bart. Mnozí přidali pomocnou ruku k dílu. Nejhorší bylo teda období schnutí a prvního přepálu, kdy jsme teda měli starost, aby se to nějak neskroutilo, případně neprasklo. Naštěstí teda ten výsledek dopadl dobře. Dívám se na to, jak je to uděláno teď, hotové. Je to perfektní, jako velice se mi to líbí, je to jako napadíte a myslím si, že jednou to možná zase, že se vrátíme prostě k domovním znamením, opustí se čísla popisné a myslím, že je to perfektní nápad. Ljubice Jaroňová nic podobného nikdy předtím netvořila. Na domovních znameních pracuje od letošního ledna. Nejvíce času jí zabrala příprava, šablony, samotné tvarování a lepení pak několik hodin. Byla to tak trochu výzva. Pustili jsme se do toho s takovou, nejdřív s takovýma otázníkama, pak s velkou chutí. Je to pěkná práce, možná by stalo za to pokračovat i na dalších budovách. Dokončení originálních symbolů je otázkou dnů, maximálně týdnů. Instalaci ke vchodům domů plánuje majetkový odbor radnice někdy na jaře. Do 30. března. Takový je termín pro přihlášení dítěte k návštěvě mateřské školy v době letních prázdnin v Bohumíně. Jenže už teď mateřinky hlásí obsazeno, zbývá pár posledních volných míst. Díky fungující koordinaci všech školek bude po celé léto v Bohumíně k dispozici vždy minimálně jedna. To ve městech nebývá obvyklé. Mateřská škola ve starém Bohumíně má kapacitu 40 dětí a je zcela plná. Přestože do prázdnin zbývají 4 měsíce, už teď ví, že v létě to bude podobné. Stejně jako v dalších školkách ve městě. První přihlášky evidovali už v lednu.
Musím říct, že letos rodičové, protože jsou na to zvyklí, tak reagovali hodně rychle. Dalo by se říct, že v současné době už mateřské školy jsou naplněny. Jen některé, co mohu říct, že možná mateřská škola Okružní, Rafinerský lesík a Záblatí na Pískách, že mají několik maličko volných místeček, takže rodičové, jestli potřebují, tak ať rychle přihlásí své děti a nečekají až do toho posledního března. Rodiče si mohou aktuální stav ověřit například telefonicky. Systém funguje tak, že školky se v době dovolených a oprav v provozu střídají. Dítě z Nového Bohumína proto může v létě chodit do školky ve Skřečoni a naopak. Rodiny si navíc díky rozpisu lépe dopředu plánují dovolenou. My společně všechny mateřské školy už dlouhodobě koordinujeme vlastně provoz mateřských škol v době prázdnin, což si myslím, že je jedno z mála měst, které takhle koordinuje prázdninový provoz mateřských škol. Jistý už je také termín zápisů pro příští školní rok. Bude jednotný pro všechny. 3. května má zabránit tomu, aby rodiče přihlašovali dítě pro jistotu do více školek najednou. V Bohumíně v minulých letech běžná praxe. Právě proto jsme skoordinovali termíny zápisu, to znamená do jednoho dne. No a i pak jsme se domluvili na další koordinační schůzce, kdy jsme zjistili, kde které dítě na kterou mateřskou školu je zapsáno. No a samozřejmě vyšlo najevo, že dítě je zapsáno na několika mateřských školách. Takže proto jsme přistoupili k takovému systému právě v tomto období, kdy mateřské školy byly opravdu velmi naplněny a dalo by se říci, že vůči těm, kteří opravdu přistoupili na podmínky ty správné, to bylo nespravedlivé. K zápisu rodič potřebuje pouze rodný list dítěte. Letos vůbec poprvé se o přijetí dozví pomocí registračního čísla. Dostane ho u zápisu kvůli ochraně dat a bude ho provázet celým přijímacím řízením. Ten nejproblémovější rok máme za sebou. Navýšili jsme kapacitu na 640 dětí, ta je dostatečná a pro příští nový školní rok bude ideální, neboť poptávka a nabídka se nám dostanou do rovnováhy. Velký počet předškoláků opustí mateřské školy a budou nová místa pro další malé děti, které nebudou mít žádný problém s umístěním. Jaký očekáváte vývoj v dalších letech? V dalších letech bude opět klesající tendence. Třídy se nyní naplňují na maximum, to znamená až na 28 dětí ve třídě, takže ten počet bude klesat a to určitě prospěje kvalitě výuky. V aktuálním školním roce navštěvuje mateřinky v Bohumíně 640 dětí. Od září číslo zřejmě klesne. O kolik to bude jasné po zápisu? Odhady hovoří až o 40 volných místech navíc. Nejlepší mladí automechanici z Moravskoslezského kraje se sjeli do Bohumína. Místní střední škola pořádala krajské semifinále prestižní celostátní soutěže Automechanik Junior. Je jediná svého druhu v Česku a Bohumín ji hostil už potřetí v její 18-leté historii. Domácí zástupce na soutěži tradičně nechyběl a nesklamal. Přesně 20 minut. Takový je limit pro každý z praktických úkolů. Práce v dílně je hlavním prvkem klání. Soutěží žáci 3letého učebního oboru automechanik. Tady zrovna jsme u auta, kde se odzdušňují brzdy. Jo, po 20 minutách rozhodčí vyhodnotí tuto disciplínu a přicházejí na další pracoviště. To znamená, že žáci všichni absolvují 10 pracovišť a na každé musí prokázat ty svoje znalosti a schopnosti. Ty náplně těch pracovišť v podstatě jsou vygenerované z závěrečných zkoušek oboru automechanik opravář. Žádné makety, všechny pomůcky a součástky byly pravé, včetně této Škody 120, která ač dnes už jako veterán, stále bezchybně slouží. Soutěžících bylo 11, počet odpovídal množství přihlášených škol. Mám za sebou vyzování a vyvažování pneumatiky, pak diagnostika pomocí diagnostického přístroje a ozvyšení brzdové kapaliny. A víš naprosto všechno nebo občas i zaváháš? Občas i zaváhám. A zatím je to dobrý. Druhý pilíř soutěže obstarala poznávací část, kde se proti znalostem učňů postavily automobilové součástky. Celkem 5 stanovišť a na každé čas 10 minut. Úkol také pro 18-letého Tomáše Vrožinu, žáka střední školy Bohumín, naše domácí želízko v ohni. Tady konkrétně jsem poznával vzduchovou tlakovou soustavu
vzduchotlakových brzd. Je tady vzduchotlaky brzový kotouč, potom automaticky zatěžová brzda a přepouštěcí ventil. Ta soutěž má tři části, tak ze které máte třeba největší obavy, nebo kde si jste nejvíce jistý? No tak asi u té praktické části jsem víc takový nervózní budu. Teoretickou znalost ověřil vědomostní test. V jeho databázi bylo 400 otázek, na které se žáci mohli dopředu připravit. Přesně 100 jich počítač vybral pro soutěž přímo v den soutěže. Znalosti z praxe a teorie jdou totiž v tomto případě ruku v ruce. Tak měla by být shoda v tom, v těch teoretických i praktických znalostí. Pokud není, tak ty úseky jsou vlastně dva a zazáří jenom v tom jednom a nebude to celkově to umístění až takové. No. Po 8 hodinách je rozhodnuto. První místo zůstává v Bohumíně. Nejvíce bodů získala Tomáš Vrožina z místní střední školy, pro kterou je to už třetí zlato v historii soutěže. Druhý skončil Adam Schneiderla ze školy v Kopřevnici a třetí příčka patří Tomáši Laštovicovi z Bruntálu. Obor automechanik opravář nabízí 13 škol v kraji, ale jen ta naše a ještě jedna v Ostravě patří mezi pravidelné pořadatele krajského kola soutěže. Jinak je to vyzkoušené, je tady dobrý kolektiv lidí, kteří se umí postarat o to, protože je to náročné na čas, na finance, na odbornost, na prostory, takže všechno to v podstatě naše střední škola má. První dva z krajského kola postupují do celostátního finále soutěže Automechanik Junior. Proběhne v dubnu v Ostravě. Odstartovala druhá etapa výměny starých oken za nová. V letošním roce se dotkne necelých 700 městských bytů. Mezi prvními domy, kde práce začaly, je například číslo popisné 98 na pěší zóně v centru Bohumína. Dělníci tady v bytech stráví v průměru obvykle 3 až 4 dny. Scénář je pokaždé stejný. Nejprve stará okna vylámat ven, nainstalovat nová a poté provést zednické práce a zabílení. Letošní etapa se dotkne 57 vchodů a přijde na 25,5 milionů korun. A celkově Bohumín vloží do výměny oken ve svých domech 60 milionů korun. O bytovém fondu jsme diskutovali také v pořadu Ptejte se. V síti kabelových operátorů ho reprízujeme ještě v pondělí 12. března od 17 hodin. Je to černé na bílém. Do Bohumína dorazilo z ministerstva financí oficiální stanovisko. Dolní Lutyně může přejít pod místní finanční úřad až od 1. ledna 2013. Na rozdíl od jiných institucí totiž platí pro správce daně specifický právní předpis. Ministerstvo chce navíc hromadný převod spojit s transformací sítě finančních úřadů k 1. lednu příštího roku. Pokud by občané či firmy z Dolní Lutyně chtěli spadat přímo pod úřad v Bohumíně už letos, musí o to individuálně požádat finanční ředitelství v Ostravě a uvést opodstatněné důvody. V Dolní Lutyni je asi 1800 nemovitostí a více než 800 právnických a fyzických osob. Online na internetu mohli rodiče sledovat, jak si jejich dítě vede na svahu na lyžích. Nevšední možnost pro ně přechystala mateřská škola na Pískách v Záblatí. 10 tamních dětí se v týdnu učilo základy lyžování na Vaňkově kopci, na sjezdovce u Ostravy. Dění ve skiareálu tam snímá webová kamera. Děti strávili na lyžích pod dohledem lektorů denně 2 hodiny. Tam i zpět je dopravil autobus. Zatímco někteří si obuli takzvané lyžáky vůbec poprvé v životě, našli se i tací, kteří dlouhou sjezdovku bez problémů zvládali. Týdenní kurz školka nazvala Usměvavé lyžování. Podobný projekt uspořádala podruhé. Zvenku vypadá neškodně, zvláště když jedete výtahem. Zvládnout 8 pater, 187 schodů a navíc v poklusu, to už je jiná káva. 40 metrů vysoká věž penzionu se změnila na improvizované sportoviště už po 7. Na start nevšedního závodu se postavilo 60 lidí, včetně starosty, který vyzval hned 8 strážníků městské policie. Titul nejrychlejší běžec letos vybojoval Radek Gire z gymnázia. Doběhl s časem 40,85 sekund. Mezi ženami bodovala Lenka Ptáková, která porazila o několik generací mladší soupeřky. Trasu zvládla za skvělých 57 sekund. Nejmladšímu běžci bylo 16, nejstaršímu 77 let. Běh do schodů pořádá sportovní klub při gymnáziu a městská společnost Bospor.
Bohumínští hokejisté uspěli a mají pohár. Postarali se o něj muži B týmu, kteří hrají krajský přebor. V takzvané ostravské lize porazili v utkání o třetí místo tým HC Policie České republiky Ostrava 3-7, po třetinách 0-1, 3-2 a 0-4. B tým mužů podával v průběhu sezóny vyrovnané výkony. Z 16 zápasů základní části jich vyhrál 10 a skončil na druhém místě z 12 účastníků. V play-off však bohumínští narazili na HC Sport Ostrava, na který nestačili a museli se spokojit se soubojem o třetí místo. V tom nezaváhali a získali pro bohumínský hokej další úspěch. Písnička takzvaně po našemu se nestratila. Stačilo se zaposlouchat v salonu Mariška. Dům dětí a mládeže tam uspořádal každoroční městské kolo ve zpěvu lidových písní. Tentokrát se přihlásilo 35 dětí. Některé z nich dokonce vsadili na stylové oblečení a dostalo se jim také patřičné inspirace. Palce jim držely ženy v pravých bohumínských krojích. Ryze místní oblečení, v jakém se u nás kdysi dávno chodilo, viděli mnozí z malých zpěváčků vůbec poprvé v životě. Ženy z Marišky je ve zpěvu přišly povzbudit ve stylovém a nabídly na uvítanou pravý domácí chléb a sůl. Jedna tradice střídala druhou. My se snažíme, jako náš etnografický klub se snaží vypátrat vlastně podobu tradičního bohumínského kroje, protože se tady vlastně v tomto okolí strašně rychle odložil. Jo, takže je neznámý a my se snažíme tady tu tradici obnovit. Kroj samozřejmě, tak lidé prostě, to je oděv prostě patřil ke všednímu životu. Jo, a ta písnička určitě, jako to je nedílná součást vlastně celého vlastně života těch lidí. Každý zpěváček vystupoval se dvěma písničkami, pomalou a svěžnější. Výkony hodnotila tříčlenná porota. Usedla v ní osobnost slezského folklóru Anna Buroňová. Vede sdružení Těšínské Slezko a je členkou celostátní poroty pěvecké soutěže. Máme zkušenosti takové, že děti si s tím poradí teda velice dobře a to mnohé a to nás moc těší. Tady v Bohumíně jsou velice pěkné výsledky, jsou tady i výsledky v celostátní soutěži a tady si myslím, že ty děti skutečně jsou dobře vedeny. I ve školách, někdy i v těch lidových školách umění, ale hlavně je to tedy záležitost, myslím, rodiny. Ono se řekne, jdi a zaspívej, jenže když to má být lidovka a k tomu ještě v nářečí, chce to pořádnou kuráž. Malí zpěváčci se ale nelekli. A jak jim to ve slezském nářečí šlo? Líbilo se mi to a písničky Kolo Majka a Jde dešť. A bylo to hodně složité naučit se tu výslovnost? Ne, já jsem to sama od sebe dělala. Já jsem zpívala Pojmi už a Podle mého okýnečka. No tak líbilo se mi to, jenom si myslím, že jsem to zpívala trochu potichu. Obtížnější bylo zaspívat tu Pojmi už, protože tu jsem slyšela poprvé a Podle mého okýnečka moje sestra zpívala loni, takže už jsem to měla v uchu. Každé kategorii mohl vyhrát vždy jen jeden nejlepší zpěváček. První místa získali v soutěži solistů Veronika Kachlová, Maja Grimová, Anna Klimesová a Tereza Kachlová. Postupují do dalšího kola celostátní soutěže Zpěváček 2012. Podle odborníků je mezi dětmi o folklor i v moderní době zájem. Máme tady folklorní sdružení České republiky, které teda se velice snaží tuhletu aktivitu dětí a vůbec lásku k lidové písni podporovat, takže už mnoho let tady tyhle ty soutěže probíhají. No a samozřejmě vrcholová soutěž je pak ve Velkých Losinách, ta je vždycky v květnu a tam ze 6000 dětí zpěváčků z celé republiky, z jednotlivých regionů, ty děti se předvedou a vybírají se ti nejlepší. V kategorii duety postupují do vyššího kola Michaela Skupěňová a Tereza Bydlinská, spolu s nimi Veronika a Tereza Kachlovy. Regionální kolo proběhne 28. března v Karviné. Celostátní finále je na programu v květnu. A tam se zatím za Bohumín v minulosti probojovali jen Eduard Švajnoch a Tereza Kachlová. Ta byla vloni třetí nejlepší v republice.
V jeskyňce nově centru občanského sdružení Alma Mater se drbalo. Nikoho tam nepomlouvali, ale přesněji řečeno drbali se. Zájemci se učili nevšední a přitom jednoduchou techniku masáží. Alma Mater malým workshopem doplnila nabídku alternativního vyžití volného času. Uvolnění a pohoda je jedním z jejich cílů. Vlaďka Šubertová je masérkou a terapeutkou 15 let. Šestým rokem se své profesi věnuje přímo v Bohumíně. V Alma Mater učila snadné a přitom účinné masáže. Nazvala je lidově drbáním. To proto, že se s nimi setkáváme nebo můžeme setkat prakticky denně. Fantasticky to uvolňuje stres. Opravdu tam máte neuvěřitelné množství receptorů čekajících vlastně na to, že se ten vlas obratí zprava doleva. Opravdu můžete to dělat třeba 5-10 minut, pokud vydržíte. Drbání jsme vymysleli jako zajímavý typ workshopu, nabídka v podstatě dotekových technik. Drbání od slova drbat a dneska, protože je to poprvé, tak bychom chtěli nabídnout hlavně možnost zažít něco příjemného, blahodárného vlastními silami. Na jakou část těla se konkrétně třeba dnes zaměříte a z jakého důvodu? Dnes to bude ta hlava, máme spoustu myšlenek, spoustu starostí v životě a opravdu ty ruce jsou to první, čím si můžeme odpomoci k něčemu příjemnějšímu, takže tady bych chtěla, ať to ti lidé zažijí, ať to umí aplikovat vzájemně a chtěla bych, aby opravdu se nebáli a doma prostě tu a tam prostě těm svým blízkým poskytli nějaký typ masáže, je to velice snadné a spoustu technik můžeme doma běžně dělat. Netrvalo dlouho a drbala se celá solná jeskyň, kam tedy přesněji masírovala se. Lidský kontakt je běžnou součástí našeho života a někdy zmůže více než slova. Správný dotek způsobuje uvolnění a může prý někdy zafungovat lépe než prášek na bolení hlavy. Jsem přesvědčena o tom, že jako preventivní metoda je to výborné. Nemůžete tím minimálně nic zkazit, pokud to neděláte nějak drasticky, neškubete s tou hlavičkou, ale opravdu jemně prostě masírujete taková ta stuhlá místa, a nebo právě to drbání prostě té vlasové pokožky hlavy, výborné na bolení hlavy. Takže suplovat může, mám s tím úspěch, těžko říct, do jaké míry je to jenom tím drbáním, tím masírováním, ale mám s tím velmi pozitivní účinky. Můžeme palečky promasírovat celý ten trapez. Nežáháme na páteř, páteři se vyhneme, ale zrovna přesně ty svaliky kolem té páteře jemně, nejsme žádní manipulátoři, prostě můžeme prošahovat směrem až nahoru k té hlavičce. Kolem Alma Mater se v Bohumíně sdružuje zhruba 200 členů, převážně žen, a těch nejaktivnějších je asi 50. Do jeskyňky, která je nově sídlem sdružení, se vejde maximálně 15 lidí, ideální pro ty, kteří si potrpí na klid a relaxaci. Protože tyto prostory jeskyňky jsou víceméně komorní, jsou menší, takže se nám nabízí prostor pro různé zajímavé nové aktivity. Zkoušíme komorní konverzaci angličtiny, zpívání, protože kdo si dneska zaspívá při kytaře, že jo, kde má možnost. Děláme tady meditace, uvidíme nějaké cvičení, jogu. Takže se tím pádem tady naskytá prostor pro aktivity, které byly do této doby trošku opomíjené, byly jakoby na okraji a my je můžeme trošku zviditelnit a dát jim prostor. Pokračování bude mít i drbání. Dříve ale můžete do Alma Mater vyrazit třeba za břišními tanci v solné jeskyni v pondělí 26. března v podvečer. Na Bohumín se upne pozornost silných mladíků a slečen z celého regionu. Už příští měsíc je do města přiláká krajské kolo celostátní soutěže v silovém čtyřboji. Malou generálkou se stalo okresní kolo tohoto klání. Domácí borci z gymnázia Františka Živného nastupovali jako favorité a naděje do nich vložené splnili do detailu. A teď pozor, zůstaň vyset. Zahájení pokusu nesmí být dozadu vpřed. Ještě jednou, nemůžete začít pokus být dozadu. Orlová, Český Těšín, Karviná, Bohumín. 9 týmů z 5 škol. Taková byla základní charakteristika okresního kola soutěže. Její 16. ročník vyhlásila Asociace školních sportovních klubů. Na kluky je kladen větší nárok, větší důraz tam jsou kladeny právě na silové disciplíny, takže kluci, kteří mají bench v leže 75% osobní váhy těla, pak tam mají svíz vznesmo, pak tam mají zhyby na hrazdě a poslední trojskok snožný, kdežto dívky mají šplh na tyči. Dále tam mají hod medicimbalem, to je druhá taková těžší disciplína, pak tam je sedlech s oporou a třetí, poslední, čtvrtá disciplína, to je trojskok snožný, to je zhodná disciplína.
Bohumín nasadil do okresního kola hned 4 družstva. Gymnázium postavilo 2 chlapecká a 1 dívčí. Střední škola Bohumín pak 1 chlapecký tým. Konkurence byla silnější než v loni. Musím přiznat, že letos skutečně někteří kluci jsou hodně připraveni, hodně, to znamená zvláště z Českého Těšína na polské gymnázium, a Orlovská škola je také velmi dobře připravená. Loni už byli účastníky okresního kola právě v Bohumíně a tím, že tady průběžně ještě jezdili někteří kluci k nám do Bohumína na trénink, takže už se hodně zlepšili a je vidět, že ty rozdíly jsou menší. Průběžné výsledky naznačovaly, že domácí Radek Gire, Adam Bártů, Marek Zálešák a Jan Karvala si jdou cílevědomě za svým. Tým gymnázia Františka Živného měl už po třetí disciplíně náskok asi 100 bodů a nakonec se skutečně s přehledem vyhrál. Jako týmu jsme se, myslím, zlepšili hlavně vlastně ve zvisových disciplínách a vůbec celkově. Nabrali jsme asi potenciál 10 bodů, což je lepší než minulý výsledek. Věřili jste si hodně, anebo jste zároveň i sledovali výkony těch ostatních závodníků z jiných škol? Tak my se snažíme vždycky sledovat ty techniky a výsledky ostatních škol, protože podle toho máme inspiraci a povím. My tady na Gimplu vlastně máme trénink asi 5x týdně. Vlastně od pondělí do pátku trénujeme sami individuálně a v neděle máme trénink s naším učitelem. Povedl se vám dneska třeba i výkon, o kterém jste si mysleli, že nebude až tak dobrý, a překvapil vás samotné? Každopádně můj kolega udělal 52 svisů, což je asi tak počítám největší výkon, který kdy byl tady celostátně, vlastně nikdo asi už nedal více. No. Takže to nás hodně nadchlo a jako jsme určitě spokojeni. No. Druhé místo patří v chlapecké soutěži polskému gymnáziu Český Těšín a třetí příčka střední škole technické a služeb z Karviné. Mezi dívkami vyhrály silačky z Českého Těšína. Za nimi skončily žákyně obchodní akademie Orlová a na třetím místě děvčata z Karviné. A už za pár týdnů ožije Bohumín silovými disciplínami znovu. Po 6 letech se nám vrátí do Bohumína krajské kolo. Budeme to krajské kolo pořádat spolu se střední odbornou školou. Oni budou zajišťovat technické zázemí, my budeme mít na starosti organizační strukturu. A půjde o hodně. Půjde o postup do republikového kola. Letos samozřejmě, že bychom chtěli vyhrát krajské kolo s ohledem na to, že známe už Holešov, kde se pořádá republikové kolo. No a v tom školním a okresním kole už bychom měli mít teď po tomto školním okresním kole už takový bodový potenciál, že by to mohlo vypadat do prvních 2-3 míst umístění na mistrovství republiky. Krajské kolo celostátní soutěže v silovém čtyřboji ve městě proběhne 11. dubna. Přijede asi 20 týmů. Začalo to 30. listopadu 1982, den, kdy byl v Bohumíně založen taneční soubor Radost. Později k němu přibyla skupina Impuls a čas běžel 30 let. Jeden z nejúspěšnějších souborů v Česku má narozeniny. Mnohonásobný mistr republiky, také mistr Evropy a světa slaví kulatou 30. Jubilejní koncert nabídne 2hodinovou taneční show. Uvidíte 100 tanečníků, nové choreografie i návraty těch slavných. V novém nastudování se objeví třeba trojúhelník lásky sourozenců Císařových a Lucie Gavroňové. Přijďte také. V sobotu 24. března začínáme v 15 a v 18 hodin. V neděli 25. března pak od 17. Vstupenky zakoupíte v kanceláři souboru v kině od čtvrtka 15. března. V rytmu tance, úspěchů a tradice, taková je jubilejní sezóna souboru Radost a Impuls Bohumín. Ozdoby ze samotvrdnoucí hmoty budou vznikat v dětském oddělení knihovny K3 v Novém Bohumíně. Přijďte dát prostor své fantazii také vy od pondělí 12. do pátku 16. března, vždy od 13 do 17 hodin. Cvičení s pomůckami a beseda na téma strategie pro zvláštní situace. Takový je program cyklu Těhotenská příprava v Centru mladé rodiny Bobeš v úterý 13. března. Začátek je o 17:30 večer. Taneční soubor Kates pořádá svůj první sezónní koncert. Taneční choreografie aktuální sezóny představí v sále kina K3 v pátek 16. března od 15:30 odpoledne. Hosty jsou soubory Kmit Orlová a Manifest Crew Bohumín.
Zastavte se a popovídejte si, láká pravidelná čajka. Proběhne v sobotu 17. března od 16 hodin v salonu Mareška. Hostem bude primář David Poledník, který od 18 hodin vede besedu na téma stvoření a evoluce. Pořádá místní sbor Slezské církve evangelické. Další informace z města přináší nové číslo Novin Oko. Tipy z jeho stránek pro vás vybral Pavel Čempěl. Za chvíli osobně prozradí více. Pokračují také osvětové kampaně a dalším dílem volný cyklus kulturní památky Bohumína. Takové byly už 11. letošní zprávy televizního informačního kanálu. Další vysíláme opět za týden. Na viděnou.